Dobrý den, ahoj, vítám vás u 6. dílu seriálu Vyrob si cajk. Dneska vám chci ukázat takovouhle řezbářskou soustruženou paličku. Vyráběl jsem ji ze dvou částí, které jsem slepil. Jedna část je teda ta hlavice, druhá část je ta rukojeť. Dělal jsem to tak kvůli tomu, abych v místě té rukojeti nemusel odebírat velké množství materiálu, takže jsem si připravil jeden váleček větší, z kterého jsem udělal tu hlavici, a druhý váleček menší, z kterého jsem dělal tu rukojeť, a tu jsem tam nakonec vlepil na kulatý čep. To konec konců uvidíte i v následujícím okénku z výroby. Je tam celý ten záznam toho mýho soustružení. Na těch záběrech je vidět, jak ten můj soustruh hází, ale nakonec jsem se s ním nějak dohodl a těch paliček jsem si vyrobil hnedka několik v různých velikostech. A výkres, co jsem vám vložil na stránky, tak na tom výkresu je ta palička zhruba v nějaký střední velikosti. Co se materiálu týče, tak je na to vhodný nějaký pevný pružný dřevo, jako má například jasan, ale můžete to vyrobit třeba i z dubu nebo z buku. Takže pokud máte soustruh, určitě je to vhodný výrobek, který vám potom i poslouží. Zkuste si to, ať se vám to zadaří, a u dalšího videa se zase uvidíme. Naschledanou a čus.